vás, dámy a pánové, chtěli vám ukázat naši originální opičí dráhu. Začínáme na začátku na sedmý čáře, kde se posadíme. Můžeme turecký set, nebo jak se nám vyhovuje, jestli vyhovuje takové. Na podat start, nebo teď, zvedáme se, běžíme k bílým kůželům. A teďka na sebe skok s otočkou. Pak dřep a znovu skok s otočkou. Běžíme, podlézáme. Jak podlezeme, tak přelezeme všechno vedle. Stačí, jak chcete to přeskočit. Teďka na sobě tak skažmo přes řepšky. Jak to dokončíme, tak znovu skok snažmo přes to přikažky. Jak to dokončíme, běh kolem kuželu, dáme basketbalový míč a triplujeme. Kolem kuželu jdeme slavo. A střelu na koš. Potom běžíme na řepšiny. A dotýkáme si podloučku. Jak to dokončíme, tak běžíme do finiše. Poslesk!